Takže čus párce, já si tam u novýho videa, jak se máte? My se máme dobře, teď to jsme tady v Mekáči na obědě, na D8, s tím, že jedeme do Prahy. Zvolil jsem dneska cestu autem, což nebylo úplně šťastný, protože všude je to zacpaný. Staly se bouračky, protože venku, to tady jde vidět, zavostří to, je tam sníh, takže ono to moc nejde vidět, ale nicméně, co se bude dneska dít. Jedu do Spinu na rozhovor za Tomášem. Co jste udělala? Ať počkej, co jezdí. No, tak si to nastav. Jedeme teda do Spinu, potom ještě nějaký food shop a ještě asi za Vláďou se budeme stavovat. Uvidíme, jak to bude celý. Sám nevím, jak to budeme stíhat, protože to počasí je takový, jakoby nějaký. No, nech to spadnout. Ne, ty vole. Dobrý. No, a to by bylo zase tak na úvod všechno. Takže dojede, no, já si myslím, že dobrý. A pokračujeme v krasojíždě. Nic. Rádio Vltava nejvíc. Zabito. Bylo tady ostří. Takže my se narazili do Prahy, do Letňan a teďko jdeme akorát jakoby do food shopu, takže se na to zvědám, doufám, že se nestratíme, jak je klasický, je úplně pohodka. Takže dorazili jsme tady k food shopu, my tady plno bod. Takže já už jsem si asi vybral boty, bílý huaraše, čte se to tak, Peťo? Jo. Takže jako myslím si, že hodně dobrý. Asi cajk, no, jako, asi vybrá. Jako musím říct, že to tady mají hodně dobře vyřešené, že když vlastně tamhle to jakoby srolují dolů, tak tě se spustí vlastně to, co je u výlohy, ty boty, všechny se vytáhnou nahoru. Ne spustí, ale vytáhnou nahoru, což mi přijde hodně zajímavý, takže jakože topovka, úplně dobře vymyšlený. Tak jo, hele, tak díky moc, mějte se hezky, čau. Takže lepší den jsme si asi vybrat nemohli na chození po Praze. Nicméně v půl času zvládli pěkně, mám nový boty, za což děkuju moc krát. A teďko jdeme za Vláďou. A doufám, že to tady najdeme, protože já se tady úplně tak nějak trošku ztrácím, no, uvidíme. Takže my jsme se s Vláďou přesunuli na Chodov. Pohoda, pitíčko, za chvilku musím domů rychle dodělat video na Saintu, který má být tak za 2 hodiny hotový. Kadlec ho točil o půlnoci, no vlastně jsem ho točil dneska, no, ještě tak vezmu. Ty vole, to jako obdivuju tady Vláďu, že to takhle dává, protože úplně jednoduchý to jako není, no. Kort jako den před deadlinem, jako. Ještě nejlepší, já úplně napsal tomu, co to dělá, ne, co to stříhá. No. A já na něho, hele, teď jdu na 2 hodiny pryč, pak ti to hodím, tak do 10 pryč. Ty vole, to musí být do 8, hotový, do 7. Ty se nepochopíš, že jo. Ne. Na pohodku všechno musí být. Pohodka je základ, ty ve chuj, tady smrdí by sejry. Tak čus, blázne. Vidíme se. Hele. Čus, hele. Takže my se přesouváme do rádia Spin. S tím, že trošku tady bloudíme a ty teďko tady hledává akorát v tom. A, no to neostří. Teď už to ostří.
Takže jsme to tak nějak zhruba našli, takže teď pojedeme Ačkem, který jsem ještě ne, a rychlý schod, joj, jak je to dlouhý. Takže jsme ujeli jednu zastávku normálně busem a nějak jsme se moc nepřiblížili, takže jsem zvědavý tady podle telefonu, to bereme jak páni. Takže klasicky jsme to vyřešili, úplně jeli jsme na druhou stranou, což nám nedošlo jaksi, takže... No, ségra prostě se nevyzná, no. Takže pohodka, jako. Ty dámy a pánové, to bych nebyl já, kdybych nepřišel nikam pozdě a neztratil se. Takže trošku se opozdím, ale na správný lidi se má čekat, nebo jak se to říká, takže tak, no. Tak zvoň. Radio spin, no. Voilà. Čau, blázne. Takže jsme to pěkně zvládli, jakž tak včas. Tady Tomáš, jsme trošku jako to, no, asi. Ale já si myslím, že to bude v pohodě, jako no. Takže to, bude z toho asi samostatný video, tady se hra to točí. Takže určitě to pak uvidíte někde. Takže tak. Máme za sebou všechny vstupy, rádio tohleto, tady s Tomášem. Bylo to, bylo to super. Bomba. Jo. Takže jako stálo to hrozně za to, bavilo mě to nehorázně. Teďko se připravujeme, že pojedeme tady s holkama domů. Byl trošku náročný den, ale stálo to za to, bylo to bomba. Loučíme se s Tomášem, sledujte Tomáše Touhu. A jo. A velký moc dík ještě za to, že jsem mohl být v rádiu. Bylo to fakt boží. On air. Hele, čau, my jdem. Čus. Yes. Tak jdem. Já jsem hlásil už z Děčína, byla to taková trošku delší cesta, nicméně v pohodě všechno a chtěl bych se s váma rozloučit. A ještě než se s váma rozloučím, bych chtěl poděkovat Foodshopu za super obsluhu a hlavně za boty, Nike, Huarache, hrozně super boty, hrozně se mi líbí, udělali jste mi radost. A jenom jsem chtěl říct, že kdybyste se se mnou chtěli třeba vidět nebo tohle, tak určitě budu se pohybovat tady na akcích. O akcích se dozvíte na jejich Facebooku, který hodím vám link určitě dolů a tam se budu pohybovat, nevím jestli teda pojedu úplně na všechny, ale na ty nějaký větší nebo tohleto, protože to je přece jenom dálka pro mě, tak určitě se tam ukážu, můžeme tam pokecat, je tam plno zajímavých lidí, dozvíte se plno o teniskách a hlavně mají ty release fakt jako super udělaný, byl jsem na tom Vancu a to bylo super, hrozně se mi to líbilo. Jenom bych ještě zmínil, že vlastně Foodshop má hrozně dobrou spolupráci s Adidasem, takže za dva dny, což je 17.3. tam bude drop Adidas NVS, což jsou taky super boty, prý hrozně pohodlný a tohle. Takže kdo by měl zájem třeba nebo tohleto, určitě jsou na mojem listu jako must have tady ty boty, protože fakt jsou super, líbí se mi. A to by bylo asi tak všechno. A ještě ten rozhovor celý, co jsme dělali s Tomášem Touhou, z toho rádia ze Spinu, tak ještě nevím, jestli ho narvu tady do toho videa, nebo až do dalšího třeba, nebo na druhý kanál. Určitě se to dozvíte na mojí facebookové stránce, všechno budete mít dole, odlinkuju vám to tam, jak Foodshop, tak moje stránky, všechno to tam vždycky je. A těším se na vás u dalšího videa. Další video bude teda o botách, ale nebudu ještě prozrazovat jako přímo o čem, ale bude to o botách, myslím si, že to ocení dost lidí, protože je to takovej jako to. Nebudu to ještě rozvádět, nicméně těšte se a těším se já na vás u dalšího videa, takže čau. No tak tohle je úplně jasný, jako co to je.